Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska si tady ukážeme Domino DF700, což je starší stroj od Festa, ale ukážu vám tady obsah balení a v jakých různých sestavách se to dá koupit. Takže tenhle ten velký Systiner, v tom máte stroj, je tam k tomu samozřejmě plugit kabel a pak tady máme klíček na povolení nástroje, tady jsou nějaký pořadače, je tam tenhle ten příložník, ten se šroubuje ze spoda, abyste si rozšířili tuto desku. A pak je tam 12 nástroj, jo, ten vidíte potom tady. Upozorním, že tu 12, ta tam je, asi je to marketingový tah, protože tu 12 by si asi nikdo moc nekoupil. Větší logiku by to dávalo, kdyby tam byla 14, což je ten největší nástroj, který ten stroj umí, ale prostě je tam ta 12. Tak a k tomu stroji si teď můžete dokoupit další sestavy. A je tady vlastně kufřík, který tenhle konkrétně je 12-14 a v tom kufříku jsou 12, 14 kolíky, různé dílky, jo, je tam takový mix, když to nakloním, a je tam 14 nástroj, ten největší vlastně, co se dělá. Pozor, je tam jenom ta 14, není tam ta 12, protože se počítá s tím, že když si koupíte stroj, tak už tam 12 mít budete, takže už dokupujete jenom kolíky 12-14 a nástroj jenom 14. Jo, takže tato sestava je takhle kufr a tohleto. Pak máme další kufr, který je hodně podobný. A tam jsou 8-10 kolíky a i nástroje. Jo, oba dva, 8 i 10. Jo, zase kolíky v různých dílkách, ty dvě šířky, nebo ty dvě síly. A tohle je druhý kufr. Takže když budete chtít, abyste využili ten stroj úplně naplno, tak vlastně potřebujete kufr se strojem a tyhle ty dva a tím už máte vlastně všechny velikosti kolíků a všechny velikosti nástrojů. Tak. A ještě tu mám jeden kufřík a v tom jsou svorníky rozebírací. To jsou, tam je to vlastně průměr 14, používá se na to 14 nástroj, takže, a tady ta 14 není. Takže když si koupíte ty dva kufříky plus plus stroj dohromady, že budete dohromady 4 kufry, tak to můžete používat, ale pokud byste koupili třeba stroj a jenom ten kufřík s těma rozebíracíma spojema, tak už musíte k tomu dokoupit 14 nástroj samostatně. Jde to taky. Ty nástroje se dají koupit i samostatně, všechny, nebo po jednom, jak potřebujete, takže jenom pozor na to, v tomhletom kufru žádný nástroj není. Teď jsem teda plynule přešel k tomu, že nějaký zákazníci třeba si koupí mašinu a nechtějí celý to portfolio těch rozměrů a pak se stává to, že mi třeba si koupí mašinu s tou 12 a k tomu takhle jenom jeden samostatně 14 nástroj a tou 14 vlastně uděláte ten největší průměr, co ta mašina dokáže, takže ji využijete na ty maximální rozměry a pak si tam můžete koupit takhle balení kolíků a buď je to takhle nařezaný na různé dílky, tam se dělá třeba 14x 140 nebo 14x myslím 120, pak třeba 8 je jenom myslím 100 nebo 8x80, jo, takže tak máme prostě v sortimentu. A buď to koupíte takhle rovnou už nařezaný, a nebo se dá koupit ještě takhle 750 mm tyče v celku, který se dají použít, kdybyste dělali něco průchozího, anebo si tohleto prostě nakrájíte na rozměry, co je potřeba. Ještě dost lidí se ptá, že si nebo takhle chtějí si kupovat jenom tyhle ty dlouhé tyče, aby to mohli jakoby krátit, jak potřebují. Mám ještě vyzkoušeno, že když prostě použijete třeba těch kolíků 100 nebo potřebujete třeba 50, tak je lepší koupit už rovnou nakrácený na ty rozměry, které potřebujete, protože tím, když tohle začnu rozřezávat, tak se zase zdržuju, zase to dá nějaký čas, musím se trefit přesný rozměr, jo, takže je snaží koupit už nařezaný a rovnou je používat.
a myslím si, že jako poměrově, když to rozpočtete na tu vzdálenost, tak ty nařezaný výjdou o něco levnější. Takže to je takhle. Ještě ukážu ty svorníky, jak jsme si ukázali v tom kufru. Tak zase se dají koupit samostatně. Že nemusíte kupovat jenom ten kufr, ale můžete si to koupit takhle v kartonových krabičkách. Tam je to buď po 32 kusech nebo po 16, podle toho, jaký rozměr nebo jaký typ toho kolíku to je, nebo svorníku. Tady, když to řeknu, takový ten nejběžnější do slepého otvoru, tak ho vlastně kupujete v této sestavě. Jo, že vám přijde ta tyčka, jedna část s tím imbusem a ta rozpěrná část. A nebo když vlastně kupujete do zaspojování desky, tak to potom koupíte tu sestavu, kde máte tyčku, rozšíření plastový a tu část s tím imbusem. Jo, takže zase, když třeba objednáte ten určitý typ toho kolíku, tak vám přijdou tyhle 3 krabičky. Takže takhle různě se to dá kombinovat. A zase v určitých případech se vyplatí vzít tyhle krabičky, v určitých ten kufr. Jo, když to někdo chce mít uklizený v kufrech, tak určitě lepší vzít rovnou ten kufr, máte tam všechno, jenom to doplňujete. A nebo zase, když někdo potřebuje jenom to, tak můžete prostě koupit takhle. Ještě jsem zapomněl k tomu dominu, ještě můžete dokoupit příslušenství na latě anebo na rozteče. Je to o tom, že tohleto příslušenství máte už i u 500, tam se to dá koupit třeba i v základu u toho stroje, takže ten, kdo má 500 s tímhletím příslušenstvím, tak si to už nechce kupovat zvlášť, tak proto oni to nedávají ty mašině na furt, jako od základu, ale dokupuje se to, jo, takže tohleto můžete ještě dokoupit. Ještě tam je potom jedna takový vypadá to jako tohle, ale máte tam takový ten klín a je to potom na kulatý latě. To je asi ohledně toho velkého domina vše. Děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa. Nashledanou.